Hello guys, kůr keeper, takovýho, máme tady 18. srpna nějaký zhrnutí, takže vyšlo nám tady, co tady píšou? Jako nějaký glovebook se tady něco, nevím, co tím chtějí jako naznačit. Má útulná kuchyně. Já to nebude ono. Ale chystá se na Gamescom, akorát tady píšou nějaké novinky. Já bych chtěl tady chtěl vidět nějaký teda jako, tak se budeme muset podívat takhle do komunitního centra. Protože ono někdy zjistit jako peče, to je někdy fakt porod. Já se podívám ty vodo na peč. Pečníč. Takže co pak tady máme nového? Takže počkejte jako od 30. března. To je kolikátka to je verze? To je 1.6 a 2, tak to tady mají ještě starou, tady mají 0.3.3, tak to je zakráněno. A 12.7. Něco? No, spousta věcí to asi opraví, já tady teďka nemůžu najít přesně, co děje. Jo, někdo dostal 6 platů a nemá peníze, jo, ty krásno. Ne, já jsem nechtěl rozbít tu postel. Tak rád. Jo, tady. Já mám takhle malý ten. Já mám fakt jako malý. Ale radši. Ale pořád jako nepamatuji si, co tam dát jako. Já si myslím, že to je jako rozlitý, ne? Nebo... Asi to je jako guys nepamatuju, takže se omlouvám. To je jako na opravení. Adam.
Toto se musím dostat, ale potřebujete nějakou energy, crafting. Crafting, Cooper Hornbeck, to asi máme to. Jídlo, a s čím to můžeme jako... Jo, máme jídlo. Super. Máme toto. A tady to můžeme jako víže vylepšit. Hustý. Dřevo, jasně, takže potřebujeme dřevo. Lucerna by se mohla hodit. Jenže jak jsem v tom dlouho nebyl, tak si to nepamatuju. Nějaký forge? Jo, tady toho je teda hodně. My potřebujeme. Potřebujeme. Jo, já se strašně omlouvám, ale já, jak jsem to dlouho nehrál, jsem strašně, jak se říká, nahranej. A tady mi chybí jako část baráku. Tady můžu zase zasadit. Ne, to není ono. Ne, to zase zbyl. Jo, takhle. Je to papám, dobré, to jsem nechtěl zrovna. Dobře. My jsme to měli nějak zabudovat a já potřebuju... Nechci to rozbíjet. Dobré, toto jsem. Ty krumpáč měděnej. Tam. Takže ztracený. Tak to je chůd a málo života. Dobře. Ale já to i potřebuji. Tak, jsem na tom trošku líp. Mohl dát tam. Ty to mám plný teda. Maximální života, dva života, pět života. Ten bar bych mohl. Jo, já jsem pitomej. Dobré. Opožděnej. Jo, tohle je hodně silné, no. To můžu hlubit, to můžu něco z toho vyrobit. Jo.
Tak. To nemůžeme dát, protože... To by bylo třeba ještě nějakou tu bedínku. Jo. Nabrat vodu. Tak jsme nebyli, mapa. My byli tady nahoře. Takže můžeme dostat tady od to doleva. A tam je co je. Lahoubičky, super. Něco sníst. Jako teď to je strašně příjemná hra, musím říct. Teda musíme udělat takový to přemastění. Jako tím to vykopáme, že jo? Tam potřebuji nějak položit, jak to tam položit. Ne. A to tam nejde dál, to je voda. Kdybych měl prut, tak bych mohl něco vylovit. To přesně ono, nemám. Tak to mi má dal velký prut, ale že... Něco.
Počkej. To se hodně obličuje. Co to je? Musíš půjčit nejde sebrat? Že bychom neměli místovky, ježiš, my nemáme místovky, ne? To... Dobrké, je zajímavé. Počkat. Nejde zjít. A zajímavý, to taky něco tady. Takže můžeme vyhodit. Semínko. Ale mechanicky jasný. To je. Jsem se lek, to chce seknout. Tohleto, že to je ty dřív. Jdeme vědlo, to hrajeme. Protože to jako tam nejde já, že jo? Kdybychom museli udělat vlastně jako most. Tak vezmu. Čeho se dostat tam, ale... Naso. Takže teďka musíme vyrobit další tu. Další, tady to už nepotřebujeme, crafting, potřebujeme vyrobit cooking máme, workbench máme, opravdu taky, a feeding tray nemáme, nemáme, a to potřebujeme, uprbarů, okay. Takže tady máme. Takže musíme ale vyrobit, nejdřív velčeho vyrobit. To budu vyrobit nejdřív. To vyrobit, to víme, nejde mi to. To nejde opravit, a to je co potřebujeme, že?
Mining damage, jo, to je dobré. Super. Dáme. Dneska nějaký kup to baví. Co tady je? Tak, linka my potřebujeme. Je to nějaký. Melting. Tady vyrobíme. Jo, sklíčko, hustý. A když tam nám to dá. My jsme chtěli ty víc těch sakra těch pedínek. A to bylo 15 dřívíček, jo. Mám to dříví. Ty. To a ty máme, ano. A houbičky. Tam dáme houbičky. Dáme. Tam to vyrobí. Je to to 19. 14 papučky. To je tohle. Cooper Workbench máme, ne? Nebo... To teda máme. Tady taky chtělo... Jo, smelting. To tady chtělo... I jak se to jmenuje, jo? Protože, hele... Hele, tady máme pocket, jasně. Hodí. Já potřebuji to nějak opravit, nevím jak, jako tady, hele, tady máme nějaký, hele. Glass, yes. Glass workbench, jo, na co potřebujeme? Pět kousků glass workbenches. Tak, tady jde. Ten inventář, to jenom jako já, tak pokud ho dám. Jo, eureka. Jo, a tady mám, ano, a tohle potřebuji taky. Takže. Tak super. My máme bázi Workbench a my nechceme bázi Workbench. Cooper Workbench.
Super, konívku máme, toto už nepotřebujeme. Jo, to vypadá jako to, ne? To vypadá jako... Jo, a most. Ono hodí. Je to teda všechno máme, jo. To bude něco jako... Co to bude? To je to takhle jako... Jasně, teď. Ale já bych chtěl opravit, a nevím teda jak. Super, takže to potřebujeme vyrobit. Potřebujeme vyrobit. Tak a tam dáme všechny tyhle ty. Necháme papuku. Mniká. Ty klíče nevím. Jo, vlastně to jsem mohl na to použít, no to už je. To už je kukenzik, tak. To máme tady, jako tohle to akorát můžu nějak jako zpracovat. To nebyli čůd. To tady máme. Irtigran. Jo, a to vlastně můžeme zasadit. To nevím, jestli to... Jo, a to je to, ano, a to můžeme zkusit do toho dát. Tam je zajímavosti tohleto. To je komín, nebo co to je? To je jako komín. Další takovou zajímavou. Ale. To je nějaká, co to je? Tatka. To je jako barvičky, jo. Taky zajímavost. Nějaký. To je nějaký šuplíček. Ne, nechtěl jich tolik, do prdele. Změní. Ježiši, to jsem tomu dal. To jsem tomu dal. Jo. To jsem tomu fakt teď jako dal, no. Jo, to fakt byl. To tam nejde.
Jo. Kolik tam je místa. No, to je fakt. Ty krása, no, abych to chtěl nějak rozebrat, počkat. Můžu to rozebrat tady v tom, ne? No. Ale tady mám ano. Dobrý, super. Jak vypadá moje postavička? Tady máme obyčejný mých a tak já se podívám teda, že to nejde jako, třeba to nejde rozebrat, jo, posílám to snad. Ty krásu, tak já vyrobím tady těch 10 nesmyslů prostě, jo. Jsem dost jenom kretem. Ježíšku na křížku. Ty krásu, no to je skvělý, no. To je fakt good. A to jsou asi jenom dekorace, ne? Podle mě. Ne? Podle mě jenom dekorace. Jo. Jenom dekorace jako je toto. Ty krásno, no tak. Teda by mě zajímalo, co můžu rozebrat. Já mám tady těch 10. Bože můj, já jsem takovej bocas. To můžu rozebrat, to tady. Crafting. Já ale to mám tady taky ne. Nemám, ale já bych třeba toto rozebral. No tak to je fuk. Prostě. Ty podělal už.